20 sekund do konce kola, ale Luko si tady dává pozor úplně na všechno. Luko tady si dnes přečetl, ne, možná jako povinnou četbu, protože přiznejme si, kdo jí četl. Žuk tady prohrává taky svůj duel, který s nám tady vystrkuje rušky. Samara na kouse nejčiště viděl blízko k tomu, aby zabil Zetka. Ale tohle je situace, která by se ještě stále dala hrát ze strany Zuby. Naopak si do se musí být na pozoru Beastik. Ale nechává nic na pochybách, zabijí oba hráče na Bčkovým sajtu a tady Blogis! Ty blázne! Jenom otázka, jestli Savana něco dokáže získat. Ale Savan je tady nejpřipravený, krásné tři kily a tady je vymalováno. Jak to vám opravdu může být spokojen, teď se mistu tu svoji střelu posílá tam nejít. Podívej se na ten utility damage. A Luko toho využívá, získává tři fragy. 6-5, teď už tam to pokládá, Oskar se tam bude chtít ještě zvrátit, teď se tady snaží najít soupeře přes Luka, nakonec Oskar, on to Luko stihne vyhrát. Ale tady jim stačí držet opravdu úhly, které si hráči rozdělí. Oskar se dostane do toho duelu, posílá k Dimitrista. Stejně tak si poradil také se Savanou. Spechy najdou v jedna situaci, ale drží je Subu nad vodou. Bloky zůstává jako poslední na živu, v jedna ve čtyřce zabíjí se osobeře, ale na ty další to už stačit nebude. Lekr zabíjí tohoto hráče a v situaci 3 vs 2 by tady měli mít výhodu právě hráči teroristické strany, ale Blogis říká ne, zabíjí také druhého z nich, no a tady stačí trefovat, a pokud se mu to podaří, tak z toho budou moct být případné zajímavé killy. Teď můžeme vidět, že Lekrovi zbylo ještě 7 životů, ale teď už padá a Blogis je v krásném klačové situaci a tohle to zvládá. 4 killy a Blogis bere pro SUBu zpátky vedení. Teď je to Lekr, který si počkal na tuto pozici. Teď, další z hráčů si vzal ale scoutku, pokusí si ji využít podobně jako právě Blogis. Je to twist, který už teď v tuto chvíli ale přišel od dalšího z hráčů, ale podívejme se na to. Ty scoutky tady prostě jedou a tentokrát je to twist, který zase 4 fragy získává SUBu vedení. Ale musí se dávat pozor, tady je prostě neskutečně dobře rozstřílený Blogis, neskutečně dobře rozstřílený twist. No ale tentokrát je to právě Blogis, 2 hlavy, 3 hlavy a podržel celou rampu. Navíc mu tam pomáhá Luko na druhé straně mapy a máme vyřešeno. No, hlavička za hlavičku vytradováno, tentokrát je to Honest, Blogis a teď i Luko, 4v3, zatím se to vyvíjí o něco lépe pro SUBu. SUBa se snaží ubránit samozřejmě tu tíkající bombu, kterou musí zneškodnit. No a Pechinovi se to podařit může, zase 2 rychlé hlavy, 3. hlava a končíme. Ale Luko, ten už tady jednou na tomhle sajtu dokázal udělat velké věci a snaží se o ně znovu. 3 vs 3 a jde dopředu, ale bude taktéž odchycen. Luko ví, že dozad bude také Honest, ale Luko to tady drží. Tohle je jeho sajt a Blogis tentokrát už také trefí, ale tohle je znovu Lukova práce. Tady tohle tu rychlost běhal právě směrem dolů před ten secret. Tady každopádně pěkně odkázal tak nějak sám na sebe, ale on to krásně využívá. No a tentokrát bude dohrávat tedy poslední šanci dojít si na site, ale pohlídá se ho Samara s touhletečkou, dámy a pánové, SUBa se stává vítězem, souboje o třetí místo